Čus lidi, tady Honza. Vítám vás u nového videa ze hry Minecraft na téma jak postavit automatický výtah nebo prostě výtah s pomocí technologie Slime Block Flying Machine. Tam pak vám ukážu jedno z možných použití. Nejdřív si dělejte takovouhle podstavu. A tady takhle postavíte ten. Tomuhle se říká aktivační obvod. Nebo tak jsem to prostě nazval, ale tím obvodem jednoduše zaktivujete ten výtah. Takhle vypadá docela jednoduše. Výhodou tohohle je, že to můžete rozšiřovat pořád. Tady jsem s tím experimentoval, ale experiment se nepovedl. Protože jsem to špatně načasoval. No. Pak si vyberete stranu, ze které bude nástup a výstup. V mém případě to bude z téhle strany. A postavíte tady tohle. Dále vezměte si nějaký blok, co tam jde přilepit. Já vezmu třeba kde to je? Tady, Crimson Planks, protože to bude dobrý kontrast s tím ostatním. Potom, po jakékoliv vzdálenosti chcete, postavte si prostě takovýhle pilíř. A teďka se podívejte a strana toho slime bloku, tak ta bude zablokovaná obsidianem nebo něčím. Je to jedno, co to je. Dokud to nejde posunout pistonem, tak to můžete použít. No a teďka je to víceméně už připravené. A stačí jenom tady postavit pult ovládací s tlačítkem, protože tlačítko vypadá pěkně. Jo, a pokud chcete systém i přivolávací, tak tím se to mnohem zjednoduší, pokud to dáte. Jo, a potřebujete taky repeater. A dáte repeater tady, aby to nemohlo se zacyklit. A teďka už to můžete prohlásit za hotové a můžete si užít jízdu nahoru. A taky jsme zničili teďka ten panel, protože jsme sundali tlačítko. Perfektní. Teďka to stejné s obvodem na aktivaci provedete i nahoře. Používám tady tyhle dva druhy barevných dřev, aby to bylo prostě vidět, ale vy můžete použít cokoliv vás napadne. Tady už to taky můžete. Teďka. Řekněme, že byste byli na tomhle. A teďka se nemůžete dostat dolů, protože výtah tam není. Tohle je chvíle, kdy přichází do toho. Počkat. Kurňa, mně se to nedá ovládat.
Opět nejdříve tady repeater, aby to bylo blokované. Protože tady by hrozil vznik cyklického obvodu. Tady postavíte prostě tohle a tak. Tohle vypadá jako obyčejný invertor zatím, neboli not gate. A teďka prostě stavíte takovýto slope a střídáte, abyste mohli to mít propojené. Teďka musí to být vypnuté, aby to šlo. Teďka tím pádem je to spojené a můžete si zatím jenom z dola. No. Teďka si můžete i z dola přivolat. Teďka zbývá ještě ze zvrchu. A tady je to trochu komplikovanější, protože musíte to stavět jako schodiště. A schodiště se staví trochu složitěji z mé zkušenosti. Takže budete stavět zhruba nějak takto. Je jedno, že to víceméně porušuje zákony fyziky. Na ty se tady neohlížíme. Protože je to Minecraft a v Minecraftu fyzika nefunguje vůbec. Podle mě moje fyzikářka má něco proti Minecraftu. Nebo minimálně bude mít. Protože gravitace tady nefunguje. A funguje jenom na písek a ten štěrk a prach na beton neboli cement. Tady teda bude opět zakončení schodiště a teďka se musíte dávat pozor víceméně, jestli tady je ten signál dost dlouhý. Po 15 blocích totiž se odpadne ten signál, protože tak to prostě funguje. A tady blokovací opět. A teďka by to mělo fungovat. Ne? Ne, protože tady chybí tady jeden segment. A tím pádem jsme právě stvořili výtah, co jezdí nahoru a dolů a má dvě stanice. Teoreticky jde přidat víc stanic, ale je to složitější, protože musíte už mít logické obvody a tak. Ale dvě stanice jsou víc než dost. Třeba pro cestování z dolu nahoru. Tady jsem experimentoval, ale bylo to moc vysoké. Tady byl další můj experiment se stavbou dolu, ale tady, když jsem stavěl mechanismus na přivolání, tak to prostě nefungovalo. Takže tady je zatím jediný, co se mi vydařil, co vypadá jako takový dům. A je tady výtah. A je to takový jako luxusnější styl, který je plně obložený. A taky to tady můžete si uložit věci. A tady je můj domek. Tyhle výtahy jsou docela jednoduché na stavbu, pokud jsou jednosměrné, ale komplikovanější, pokud vyžadujete více stanic nebo přivolávání. A můžete je stavět i vodorovně a pak můžete mít železnici, co se hodí na AFK cestování. AFK znamená away from keyboard. No, takže
To bude asi všechno. Postavím tady jednu ještě jako raketu. Takže pokud se vám video líbilo, určitě dejte like nebo odběr. A tohle bude pro dnešek všechno. Loučím se s váma já, Honza, a uvidíme se u dalšího videa. Takže čau.